Lekce 1. Plížení. Na to je enormně důležitý vodný zelený předmět. Strom, křoví nebo větev. Největší potěšení z toho má člověk na volném prostranství. Svižnými a rytmickými pohyby se lze rychle a nepozorovaně dostat cíli. Plížení je u indiánů geneticky zakódováno, avšak v průběhu života si každý indián vyvine svůj vlastní styl. Lekce 2. Boj zblízka. Zde platí pravidlo pěsti. Kdo je levák, používá bezpodmínečně levou pěst. Kdo je pravák, tak pravou. Exaktní zaměření zvyšuje míru úspěchu. Lekce 3. Válečné malování. Válečné malování má dlouholetou tradici. Slouží především k zastrašení nepřítele. Abstraktní pomalování naráží ve svém okolí ovšem často na nepochopení a intoleranci. Lekce 4. Jízda na koni. Jízda na koni je pro sportovního uživatele nezbytná. Kůň jako symbol stavu zabezpečuje na divokém západě mobilitu, na ženy v sedle se ale názory různí. Lekce 5. Kouření dýmky míru. Jedná se o symbolický akt smíření, často se po boji nazývá fází chill out. Dávkování zde hraje důležitou roli, příliš mnoho nebo špatná tráva vede často k nežádoucím vedlejším účinkům. Poslední, ale neméně důležitá střelba. Královská disciplína. Dochází k nasazení high-tech. Člověk a stroj mají utvářet jednotu. Správný výběr střelné zbraně a jejího kalibru je pro ochránce rozhodujícím faktorem úspěchu.